Ahoj, zdravím tě. Tak, jedeme zase naše oblíbené tři pivíře ve své provázanosti. Dneska vám ukážu tady takovou vychytávku na utužování, což je můj druhý pivíř, vědomé vystavování se chladu neboli utužování. A jelikož jsou jako venku vedra a mě zkrátka chybí trošku toho ledu, tak jsem si tady pořídil takovouhle vychytávku. A mrkněte se, tady je teploměr, takže venku máme 24 stupňů, respektive tady v té garáži, a mrazáček, voda má 0,8, paráda. Mrkejte na to, koukejte na to, no to je pecka, už se na to moc těší. Takže já si dám svoje oblíbené dvě minutky, já to zase moc nečeháním. Já vám chci jenom ukázat zkrátka, že ve své pravidelnosti, pokud budete každý den dělat ty svý tři pilíře, což je dechové cvičení, vědomé dýchání, otužování neboli vystavování se chladu, nejlepší stresor na tu stimulaci toho těla je právě led. Led anebo minusový teploty, které jsou venku. Jo? Sprcha je super, ale led je zkrátka led. Sprcha je taková jako příprava na ten led. No, a já, mi už to chybí, tak já vám to chci jenom ukázat, chci se s váma jakoby podělit o to. A tak jdu na to. Jinak benefit v ledu, lidského těla v ledu, je 30 vteřin plus, stačí do těch 2 minut. Jo? Zhruba po těch 30 vteřinách vám v tom začne být příjemně a do těch 2 minut to úplně bohatě stačí. Otužování není jenom o tom, že tam vlezete a prostě budete tam jenom proto, abyste si jakoby něco dokázali. Je to o tom propojení se sám se sebou, navnímání se toho, jak se vaše tělo vlastně chová, a vlastně je to nejvíc ukotvující přítomný okamžik. Jo? Pokud tam vlezete, tak se cítíte opravdu jenom sám se sebou a o tom to je. To ego musí jít jakoby stranou teďko. Jenom si vychutnáte vlastně toho, že tam jste a jste propojení jenom sám se sebou, protože vaše tělo začne nějak reagovat. Je to o tom uvolnění těla a mysli. A o tom propojení se s tím všude objímajícím chladem. Ledem. Úžasný, jak vaše tělo reaguje. Nedochází k třesu, nedochází k žádnému podchlazení ani vnitřnímu třasu. Thank you.
děkuji svému úžasnému tělu a svým úžasným buňkám. Samozřejmě trošku zahřátí odvídaná poloha a pozice jezdce na koni. Tak, to je pro dnešek všecko. Já vám děkuji, pokud jste se koukali. A doufám, že to pro vás bylo dostatečně inspirující nebo motivující. A sledujte mě dál, mám připravené další věci. Mějte se krásně, přeju vám všem krásný den. Čau.